to bylo dobrý, Jeffrey, ale to Ečko potřebuje naladit. Hned se vrátím. To je za Mozarta. Ahoj. Ahoj. A vidím, že je tu Jeffrey. Jo. Mozart se před 10 minutami začal obracet v hrobě. No tak prosím, nech toho génia odpočívat v klidu. To nechápu, Hildo. Proč k tomu, aby hrál Jeffrey líp, nepoužiješ kouzla? Tím bys udělala dobrý skutek i pro nás. To jo, ale to já nikdy neudělám. A pravdu, nemůžeme se jen tak míchat do života smrtelníků. Na to jsou pravidla. K čertu z pravidly. Chci jen, aby mi Jeffrey dál platil. No, půjdu teď za ním. S tímhle. Perfektní. Tak já jdu.